výlet do budoucnosti, teda reakce. Takhle jsme si s Kubou Jirou, který ho tady vítám. Ahoj, Jakube. Ahoj, Mirku. Pojmenovali pořad, který jsme si připravili. Ty seš tady jeho autorem, vybíráš videa, na který tady reagujeme s hosty, který většinou mají něco společného s Clash of the Stars, to si přiznejme. Teď máme za sebou šestý díl. Kubo, bylo to úspěšně nebo ne? Já myslím, že určitě, že tak Tomáš to i několikrát zmínil, hlavní promotér Clash of the Stars, že to byl jeden z nejlepších turnajů. Já musím jedině souhlasit, ta show byla asi nejlepší, co jsme doposavat jako kdy měli v rámci všech našich turnajů. A jde to vzestupně tou kvalitou nahoru, za což jsme rádi. No a naši dnešní hosté, Denisa Rendová. Dobrý den, ahoj. Nebo ahoj. Influencerka, tiktokerka a taky zápasnice. Mm-hmm. Je to tak? Ahoj, Vašku. Václav Mikulášek, zvaný Baba Jaga. Hele, já jsem čet kuchař, bavič a taky MMA zápasník. Co seš víc? Pornohradec. Hele, jsme v celostátní televizi. Musíme si hlídat nějaký, aby nás nevystříhli nebo nevypli. Jo, a poslední host dnešního pořadu je tady Cezar. Ahoj, Cezare. No to je tvůj, tak ho představ. A já jsem Cezar, budu mít 2 ročky, jsem nejkrásnější pes v České republice. Jo, kůko. A miluju svého pána a nestáším všechny hejtry. Ale teďkon, Deniso, proč zápasení? Ty jsi modelka, influencerka, velmi jemná dáma. Proč? Proč? No, víte co, já... Celý život. Já jsem tyknul, tak budem vykat. Tak budem tykat. Víš co? Já tam takhle celý život. Já jsem dělala tenis, krasobruslení, fotbal. Od malečka zjím na koních, takže prostě od malečka jsem ve hnoji. Fakt jsem ho tam ve stáji a do toho modeling. Fakt jsem si vyzkoušela úplně všechno. No pak jsem jednoho dne... A nesmí se splést to pořadí, jo, protože nemůže dělat zápasnici a potom modelku. To většinou nefunguje kvůli... Jako nosu a tak. No, jako mám samozřejmě modřiny, ale naštěstí se mi nikdy nic jako tak nestalo hroznýho, abych nemohla fotit. Ale protože jsem si chtěla vyzkoušet v životě všechno a o to zápasení k tomu patří taky. No tak dobře. Ale Venco, proč Baba Jaga? Víš ten face? Vidím, ale... Ne, já jsem ještě asi předtím měl prasklý přední zub, až jsem si zašel pro svůj americký úsměv. Tak, ale ne, ono to vzniklo vlastně jenom fakt úplně blbou náhodou, to nebylo jako, že nějaký, nemá to žádnou seselivnou story nebo tak. Jasný, já jsem chtěl zeptat, o tom nic nevím. Ale u tebe je to teď tak, že ty jsi byl hvězdou nebo jsi jedním těch kmenových zápasníků Oktagonu. Já jsem pořád hvězdou. No jasně, ale Oktagonu, jo. Oktagon je prostě, to dal dohromady Ondra Novotný před lety a je to taková ta hlavní organizace, nevím, hlavní organizace v České republice na MMA. A ty jsi jako přestoupil do Clashe, jo. Což teda u Ondry Novotného vyvolalo prudký reakce, že jo, protože on říká něco v tom smyslu, že Clash of the Stars není sportovní organizace, protože v tom nejsou žádní sportovci. Já teda nevím, jo, ale Baba Jaga sportovec je teda. Já taky. No, já jsem to, ale když se lidi podívají na můj vstup vlastně do Octagonu, když jsem vlastně měl první zápas v Ostravě, tak já to říkám na začátku. Ty jsi z Ostravy? Aha, já to říkám na začátku, já nejsem sportovec. Fakt, jo. Jo, počkej, nemůžeš mi úplně bourat koncept. Já jsem chtěl pochválit Clash of the Stars, že prostě sportovně jde nahoru a ty řekneš, že nejsi sportovec, a co teda jsem? Ale já jsem, ale je, jako v nějaké fázi asi ano, jsem sportovec, ano, mám, připravoval jsem se jako profesionální sportovec, jako nadstandardní profesionální sportovec, to ano, ale takhle nějak se necítím, jako sportovec dělám prostě věci, které se sportovci nesmí dělat. Já o tím nemyslím, že beru drogy, a to vůbec. A co jako, že přidáš pivo, nebo? No, to tam je milion jiných věcí, kterých nemusím rozebírat, zase jako třeba... ne, jako prostě takhle. Jako počkej, jsi vrcholový sportovec, jsi úspěšný MMA zápasník, máš zápasy jako se špičkama toho sportu, jsi vrcholový sportovec, to zase nebuď jako nepřiměřeně jako skromnej, tak když hraješ ve Spartě v Ačku fotbal a máš profesionální smlouvu, tak jasně můžeš říkat, já nejsem fotbalista, protože skutečný fotbalista je Ronaldo, ale jsi profesionální sportovec, že jo, Kubo? Souhlasím.
A co tomu říkáš ty, jak OKTAGON se s váma pořád teď začíná, speciálně Ondra Novotný se začíná jako konfrontovat? Co to je? Protože něco zatím je, jo. Buď je to Ondrovo ego, nebo váš úspěch. Jo. Já jsem v té hale byl, jo, to jsme všichni věděli, skoro se dostal přes zubu, ale schytal to chudák Tomáš od toho Bejra. A ta atmosféra byla jako fantastická, byla úplně narváno. Předpokládám, že ty pay-per-view, kolik? 100 tisíc? No to asi nemůžeš prozradit, ale jsou to teda vysoký 10 000. Řekni, ať vím, takže je to fenomén. Vadíte OKTAGONu z tohohle důvodu, že tam je ten zájem? Hele, já jsem jenom zahlídl nějaký různý výstupy na sociálních sítích a na YouTube, kdy Ondra nějak jako reagoval na Clash, protože hodně lidí mu to jako píšou, ať řekne nějaký svůj názor. On se často vyjadřuje, že to nesleduje, že je furt s tím konfrontován a že pouze se do Clashe dostane nějakým způsobem tak, že mu to někdo ukazuje nebo že mu někdo posílá videa, ale že on sám to nesleduje. Já vím, hele, my si jedeme jako Clash svoje a my tohle to jako neřešíme. Já se v té boxerské komunitě pohybuju opravdu 30 let, jo, a to je furt, že se nesnáší tady ten stůten a tenhle je skutečně boxer a tenhle není boxer a tam ten nemá boxovat s tutím a ten má boxovat s tamtím. To je pořád úplně stejný a teď se to přelilo jenom do MMA scény, protože která dřív jako nebyla, to takhle je. Hele, ne, já jenom chci říct, že prostě OKTAGON si jede nějaký styl, co má už tady dlouho a my si prostě jedeme svoje a neohlížíme se na to, že někomu se to třeba nelíbí nebo tak. Nám se to prostě líbí, tak baví super. To stovky tisíc lidí a pro ně to děláme. No super, no tak já jsem to chtěl vysvětlit. Jo. No. A tak ty jsi taky náš velký fanoušek, viď, Mirku? No jasně, jasně. Vlastně od druhého turnaje, co jsi tu měl tenkrát, že jo, Senseje a další zápasy. Děláme vlastně celou historii Clashe. Jsme tady spolu v televizi a vystřídalo se tady jako většina jako těch hlavních hvězd. No ne většina, ale velká část těch hlavních hvězd, už je to dlouho. Tomáš byl taky už asi třikrát, viď. Tomáš tu byl, no tak mimochodem. Tomáš je všude, ale tak je to, Tomáš Lesy je jako opravdu zápasník a boxer. Teď jsem jako byl překvapený, jak zvládáte oba dva jako to moderování, jo, bez hnutí brvy. Teď tam byla ještě vyhrocená situace s tím Bejrem. Já jsem viděl na Tomášovo jako zubek, že tam byla krev, takže to jako hraní nebylo. A oklepal se z toho za 5 minut a pak tam stál jako v ringu, takže profesionalita veliká, no, dobrý. No dneska si dáme pár reakcí právě na naše hosty, a to na Vaška, Babu Jagu, Mikuláška a na Denisu Rindovou, které tu dneska tu máme, takže pojďme na to asi, to ne? Trochu, ale musíme rozproudit, tak jdeme. Pojďme to rozproudit, dáme si jako první reakci na Vaška, Babu Jagu, Mikuláška, a jak už jsme zmínili, Vašek už není součástí OKTAGONu, je součástí rodiny Clash of the Stars, tak se pojďme podívat. Tady máme vyjádření, kdy OKTAGON vlastně vydal, že Vašek Mikulášek byl suspendován z OKTAGON MMA, tak Vašku, chceš k tomu něco říct? Tak vlastně já jsem byl propuštěn vlastně z OKTAGONu za věc, co chtěla udělat celá MMA, česká a slovenská scéna. Vlastně dal jsem facku jednomu z trenérů, který prostě snad všechny, a udělal bych to znovu. A s radostí, a možná bych ještě i přidal. Protože jak dostal tu facku, tak si sedl na prdele jak holka a začal tam křičet a brečet. A pak jsem si říkal, to je frajer, který uráží mě, moji rodinu, uráží mě 4 roky v kuse. Kdo to je? Jakub Miller. Uráží mě, naráží prostě xkrát na nějaké moje zápasy, snižuje moji hodnotu a všechno možný. Potom začal brát do z mojí rodinu, což už bylo úplně špatně, což už se nevyplácí v mém směru. A takže jsem ho potkal v Bratislavě a on přímo věděl, co ho čeká. Takže tam stál obklopený vlastně lidma od Dohnala, s tím týmem, protože on byl v týmu Dohnala. A přímo věděl, co ho čeká, takže ke mně nechtěl, takže jsem posadil k němu. Takže jsem přišel přátelsky a dostal pohlavek a on si sedne a začal tam dělat scény. No, vlastně kvůli tomu tě suspendoval, já to chápu, trenéři se nesmí mlátit, to je pravda, ale hele, to máš takhle v tom boxu, to je můj svět, jo, a MMA je váš svět, to se furt pomlouvá, že ten to neumí a ten tam to neměl a že má vybranýho soupeře a takovýhle jako řeči, co si se dělej, to lepší nebude. To mi nevadilo, on to dělal 4 roky v kuse, ten chlap. Ale mě dělá, když prostě si bereš do z mojí rodinu, to mi vadí už. To je už něco, co se nedělá.
No dobrá. No, tak další. Oktagon je minulost a Vašku, jsi oficiálně člen Clash of the Stars, už jsme to ohlásili i na našem. Bohužel někteří z vašich členů moc rádi neslyšeli. Z členů Oktagonu nebo? Myslím, že i Oktagonu, ale myslím, že i z Clash. Pár titulaků si odnesu, pardon kluci, no. Můžeme slíbit už teď, že na Vaška Mikuláška se můžete brzo těšit na následujících galavečerech a uvidíte ještě, na jakým konkrétně to bude, ale už něco domlouváme. Nějakýho důstojného soupeře by to chtěl. Nechme dneska, se překvapit. Dneska Carlos Vémola říkal, někde jsem to čet, že mají postavit všechny kotláry do řady. Že se tam stoupne do té klece. A když mu dají za jednoho kotlára milion, tak by bylo dobrý, kdyby jich tam postavili 8 a že pak klidně do kleše půjde taky. No. A to by bylo dobrý postavit zase Vencu s Carlosem, ne? V boxu klidně. V boxu nemám problém. Hele, tak co tam máme? Tak jo, dáme si druhou reakci, tentokrát na Denču Rindovou. A týká se vlastně jejího prvního zápasu v organizaci Clash of the Stars na čtvrtém turnaji, kde měli závěrečný staredown na vážení se svými soupeřky. Denča se tehdy účastnila zápasu dvě bojovnice proti dvěma. A tehdy to skončilo prohrou, že vás vlastně porazila, Karin i Inket Dory. To bylo na té pětce, ne? Čtyřce. Tam se byl vlastně podívat. Tam jsme byli spolu ve studiu. Zápas jsem viděl, no. Jo. No a teď si pojďme pustit jejich závěrečný staredown před tím zápasem. Závěrečný staredown. Kluci se většinou jako tam perou na těch staredownech, holky se líbá, jo. No, my od té doby, co jsme se s Karim poprvé uviděli, tak jsme mezi sebou cítili takový trošku jiný vibe. A skončilo to takhle, no. Ale pak se si to nebo... Cože, Venco, ty se taky seš líbat s těma... Ty počkej, ty jsi neviděl nikdy moje staredowny? Ne, aha. Se líbáš s těma. No, máme se zase těšit, Venco si už jednou dal hudba nás s Gáborem, ne? No. Proč to tady nemáme? Nevím, co tam Kuba vybral, třeba tam něco takového ještě bude. Nás čeká, všechno. No a jak se cítila? To byl první zápas. To byl můj první zápas a ty jo, super. A no ne, tak jsou totiž jako zápasníci, kteří jsou jakový tréninkový typy, takže jako se cítí dobře v té tělocvičně a tam jim to jde. A jakmile přijde ta nervozita a ty nervy, tak se úplně jako sesypou. Tak já jsem neměla vůbec nervy, absolutně. A jak nemůžeš mít nervy? Fakt přísahám Bohu. Tam je 4000 lidí a 100000 lidí u počítačů a u obrazovek. Nemáš já to nechápu, já se celá hodně nervuju, ale já jsem byla v té kleci, jsem se otočila na Kiki a říkám, ty vole, už to fakt tady. No, gong, šli jsme a z ničeho nic už bylo po zápase, takže to vůbec člověk nemá cenu, jako, teda nemá vůbec jako čas to nějak zaregistrovat, ale fakt přísám nebyl jsem vůbec nervózní. Hele, Venco, a ty býváš nervózní? Jo, já si pamatuju, že jsem vždycky byl nervózní večer před zápasem. A pak mě, protože jsem většinou šel jako ty zápasy, třeba když jich bylo 10, tak se tam od 5 do půlnoci a jdu 7. zápas. A to bylo jako teď tam čekat těch 5 zápasů, tak bylo jako nepříjemný. Ale když jsem jako do toho ringu vešel, tak už to bylo dobrý. Čím je to později, tak je to pro mě horší. Protože já spíš jsem takový, jako, že už tam chci být, už rychle, a teď čekáš 10, že třeba 11. Tomu asi Kubo nesplníš, jo, protože on bude chodit titulový zápas a ty jsou poslední, jo. No tak uvidíme, co nás čeká. Každopádně už tam něco rýsujeme a plánujeme, takže nechme se překvapit, jak to dopadne. Co tam máme dál? Jako další tam máme reakci zase na prozměnu Vaška a jeho jeden z legendárních zápasů s Vislajem, kterého ukončil KO technikou knee to the body. Takže pojďme se na to podívat. Jsem to viděl až po malém závěru, protože byl podle mě extrémně vysoko na to, aby měl 3 body na zemi. Zápasíme dál. To je to, co jsem říkal, že Vašku to ubližuje, ale tady kolem. A teď je tady vesovaná, milimetrový úhyb, tvrdé koleno znovu, tohle bylo v pořádku, Mikulášek může pokračovat a je tady konec, tohle bylo naprosto v pořádku, koleno a je bylo, to bylo levý koleno na játra. To bolí. Musím naučit tohle. Bolí. To je hrozně bolí. To je kraj žeber. To naučil vlastně Luboš Šuda, že tady tohle. Kralupech. No, jsme jezdili 150krát tu techniku a prostě já jsem věděl, že když to trefím, tak konec. Luboš tím byl pověstný, ten dával takový ten háko zvedák. Bum, bum, no. No. Lubošova škola. To mu říkalo Pitbull, Lubošovi.
Ne, Luboš je fakt jako Luboš Šudán z těch trenér, kterého fakt musíš prostě, ho musí mít každý rád. To je silný kraj tam, Kralupy, Šuda, kraj Mělník. Tam bych nikoho neprovokoval. Já jsem z Mělníka. Jo? Uh-huh. A Rudu kraje znáš? Uh-huh. To má dobrý fitko tam. Jo, dobrý. Tak pojďme teda na další reakci, zase pro změnu na Denču Rindovou a bude to reakce, která se týká takového jako oznámení nebo prvního společného videa, že jsou spolu, že spolu tvoří pár s Tomášem Messi, což je promotér Clash of the Stars. Let me show you right now before you give it up. Mohli jsme tam vidět i trošku záběru z předpremiéry filmu Cool Girl, kde si mimochodem Denčo taky hrál a já teda taky. Oba no, jsme tam hráli, ale ne. Jsi tam nehrál? Moje filmy jsou plus 18. Tak teda to tě asi potěšily ty slova, které jsem říkal o Tomášovi, protože já se teda fakt jako mimořádně vážím, tak ti gratuluju teda. Jo, děkuji. Já jsem jenom chtěla uvést na prvou míru, my jsme si to jako nikdy neřekli, že spolu chodíme, ale... Ale chodíte. Ale tak jako asi jo. A to se musí říct. Já se vám nevím, protože no, se nemusí no, říct, ne? Podle mě jo, podle mě by měl jako kluk požádat o to, abyste ho mohl chodit. Tak... Ne? Jak se to dělá? Jako... Já jsem toho názoru teda, jako, jak že se to měli počkej. Říct. Tak já, když tak Tomáš mi nějak dělá. Jo, tak prosím. Jako já to teď nevím, jak jsme na tom, no. Ale tak... Jako jsem si starší, ale jak se to dělá? Jako, jak se žádá holku o to, aby se mnou chodila? Jakože, budeš se mnou chodit? Jakože fakt? No. Nemám to napsat rovnou na papír, nekam potom ano, ne? Ano, za kružku, no, ano, nebo ne? Ale ten film byl jako docela velká show, okolo toho se hodně psalo. Jak to nakonec dopadlo? Bylo to úspěšný? No, to bychom se spíš měli asi zeptat producenta, který to celý vlastně řešil, což je můj kamarád Robert Sejnár. Návštěvnost toho filmu je nějakých 27 000 diváků v kinech, což ať každý asi posoudí. No, ale vy máte jako internetový publikum, že jo, který jako na televizi nebo do kina zase tak jako... Z hlediska dosahu a tím, jak se o tom mluvilo, si myslím, že to určitě úspěch byl, že se o tom jako mluvilo a psalo se o tom dost a, no, tak Denis, a bylo to i na Netflixu, nebo doteďka to je na Netflixu, tak... Kdyby to jako proslavilo, to jo, no. Ten film? Hmm. To nevím teda. Jako psalo se o tobě, tak jako, no to asi není tak jednoduchý se dostat do těch klasických jako, médií, jo. Já tam hraju Milenku Mafiána, no. No tak je, nevím. Jako, role je role, to si jako... Podle mě to byla role přímo pro mě, jo, ale... Jakože Tomáš je mafián. Ne. Já mu to taky potom nějak vysvětlím, jo. Radši to za mě brzy něčí dneska vyžehli, jo, nebo se nemůžu vrátit domů. Ale Kubo, co tam máme? Tři nejzábavnější stardowny Vaška, Baba, Jagi, Mikulášky, tak si to pojďme. Podívá do boxerského ringu po druhé ve svých 30 letech a je to první vítěz Octagon výzvy Punisher Gábor Toráruš. No, Vašek je prostě showman. Ty jsi mlátil toho trenéra Bratislava, tady jsi chtěl zmlátit Novotního. Ano, já mám problém s autoritama. Tak doufám, že máme čeho bát v kleši s Tomášem. Ne, počkej, Tomáš. Počkej, nech to, já to Tomášovi všecko nějak vysvětlím. My s Tomášem se známe strašně dlouho, pár možem se mi staral, dával mi snídaně, všechno možný. Já už jsem slyšela, dobrý. To je jak brácha, ty vole, to ne. Já ho mám strašně rád, ale... abych si nedovolil. A Kubo, ven, co jste si vybrali kvůli těmhle show, který dělá, protože pro vás jako pro kleš jsou... ty show před a po úplně stejně důležitý jako ten zápas, že? No určitě, tak Vašek je jeden z největších showmenů, kterýho známe. Hlavně je to teda i náš kamarád, jak sám Vašek zmínil, oni se s Tomášem znají x let a my s Vaškem taky už se známe nějakou dobu, asi 2 roky, viď? Takže no. Jo, takže máme tam i nějaký přátelský vazby, no a mimo jiný je to skvělej sportovec, no. Ale pořád patří mezi 3 nejsledovanější zápasníky v České republice, takže... Carlos, ty? Carlos, já a David Kozma. Kozma. Hmm.
Jasný. Co tam máme? Tak a pojďme si dát pro změnu reakci opět zase na Denču. A to je takovej dost virální a vtipnej TikTok právě s jejím přítelem Tomášem Lesním, tak si to pojďme pustit. No, ale to teda spolu chodíte. Jo, žijeme spolu, ale samozřejmě potom, co jsme zveřejňovali naše videa, tak bylo mnoho reakcí, že jsme spolu hlavně kvůli jeho penězům a takovýhle, ale myslím si, že zrovna my dva si z toho umíme udělat srandu a vznikají z toho takovýhle videa. Tak, já myslím, že teda zrovna vy dva, že byste spolu byli kvůli penězům, to tom se asi ani pochybu. Já si akorát všímám, že se furt řechtáte. Jo, je sranda, no, hodně. A jsi někdy smutná? Taky. No nepřijde to. Zase se tady pořád culíš celý věc. Jo. A to je proto, že tamhle za kameru je Tomáš. Jo, taky. Denže, jak vás to vůbec napadlo, zrovna takovýhle video, jakože bankomat, to je... Mně to napadlo, no. A jsi to viděla na TikToku někde? Něco na první styl, no. Aha. Jako inspiruju se trošku, ale pak mě to vždycky nějak secvakne a i musím říct, že Tomáš často vymýšlí nějaký videa, takže vždycky se natočíme a... Jako Tomáš to zahrál dobře, no, jako dobrý jo, bankomat. Já musím ho pochválit, jako fakt je skvělej. Já mám kartu, zkusíme to potom. A znáš pin? Já jo. On zná pin, ale ta karta je prázdná. On bude zkoušet, ten účet je prázdný, on bude zkoušet, jestli by Tomáš nedal nějaký prachy. To je jasný, ne snad. Jako abych uvedla na prvou míru, tak ty peníze se sam pak samozřejmě jako odevzdala zpátky, jo? Jo, jo, jasný. Ty mi nezůstaly. Jenom, že jsi dobře slyšel, jo, že Tomáš je promoter, ne, že je jo. To já bych se Tomášovi nikdy nebyl říct. Ten budeš chytat. A kdybych si to o něm myslel, že bych mu to řekl na rovinu. Ten budeš chytat, počkej, tak už ho necháme. No. Jo. A kolik jste tak natočil videí? Ty jo, myslím, že spoustu, už desítky videí a... Já jsem to na TikToku taky jsem tam čas zavolil. Na mě reagujou baby na Instagramu, jsem zjistil. Mm-hmm. A jinak na mě prdějí, na TikToku nic. Na mě jenom skrutečky reagují, takže... Já se radši na ty reakce nekoukám. Tak, dobrý. Kubo. Tak, no a další reakce bude takovej, řekl bych, zpátky do minulosti. Podíváme se na tvůj trash talk s Carlosem Vémolou. Yeah. Teď jste měli před zápasem, dost vyhrocenej. Hodinu 84. Sorry, vím, že to vůči tobě... Prostě blbý, když ti já kvůli tomu nepřijdu na to. Já tady 17. budu. Jo, to je dobře, nechceš, tak doručíš, doručíš do jako Česká pošta, a to je v pohodě. Tě zmátím 84, to úplně jedno, jak vás tě zmátím, jestli 90-84. Dobře. Buď už drž a mlč a počkej, než doskazuju. Dobře, ano, já 17. 10. budu zápasit a ty jestli ten zápas seš, tak v prosinci budu ready 84. Jo, tak v pohodě, tak v prosinci už o tom bavíme, už to řekl třikrát. Já nevím, proč jsi na mě vulgární teďka, Karlo. Karlo, se tě se nebojíš nějakého toho potenciálního zranění za ty 3 týdny, a který by potom ohrozili ten váš zápas s Vaškem? Já se nebojím zranění, který přijde v zápase, já se bojím zranění každý den, který může přijít na tréninku. My trénujeme tvrdě. Ale moc se do něj nepouštějte, protože Carlos je kámoš. A my jsme taky kamarádi s Carlosem, mož. A jak to pak probíhalo ten zápas? No, to vím. Ale ne, to byl zápas večera, ale já jsem... Třikrát na ten zápas dělal váhu. Vždycky se to zrušilo, protože jednou to byla korona. Pak vlastně Karos nemohl zhodit. No a já už jsem to dělal fakt jako 8 měsíců, nebo jak dlouho to bylo, jak jsem to očekal na ten zápas. 8 měsíců. Ale já si nepamatuju, jaký byl průběh toho zápasu. Já vím, že jsi ho prohrál, ale... Prohrál nic, hele, úplně blesel jsem a už jsem zjistil, že je to v prdeli, že hlava nefunguje tak, jak by měla. Nohy 150 kilo, ruce všechno přestalo fungovat, Carlos mě hodil, já jsem se trapně o to chtěl dotřít do želví, že mu podlezu, bum, leze mi do zad, chytl mě pod krkem. Tak jak potrap udělal všem, tak to udělal mě. No, tak Carlos není lehký soupeř, zvlášť, se ti dostane k tělu, no. Tak... Ne, tak Carlos je, pozor, ať si mluví o Carlosu, jdu, co chce, že má nudný styl, blá, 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 blá. Frajer má jeden z nejlepších v wrestlingu tady, co Československu může nabízet. A má to brutálně najetý, umí pracovat, umí ti donutit, aby se spal tam, kde chce on. On tě nastaví na to, že on
On tě nastaví na to, že ty se otočíš. On, prostě ty, on to bude chtít, nebo přejde si do... On to prostě umí a je v tom... Jo, pořád. Ten zápas umí, tak v tom boxu dává hlavu dopředu a trošku okolo sebe máchá, ale tak jako vychází mu to. A mimochodem, on teda, a to se týká i tebe, jo, jako proto MMA udělá hrozně moc, jo. Já to vždycky... Já to říkám, jo, ona by se to vždycky blbě nesu, že jestli to umí nebo neumí, jako jestli mohu udělat tohle líp, nebo to je to výborný zápasník a to MMA tady jako... Proto MMA udělá úplně maximum, úplně maximum. Vypadáš znuděně, Kubo. Ne, jako, já naprosto souhlasím. Tak hele, vem si, že fakt, když se na to podíváme, je jenom pár frajerů, napočítal bych je na prstech jedné ruky z té profi scény, kdo to dokážou takhle vypromovat a prodat zápas. Jedním z nich je Vašek, jedním z nich je Carlos, jedním z nich je i David Kozma, který prostě je sedminásobným šampionem veltrový váhy. To už prostě samo o sobě je jako živoucí legenda. A těch frajerů takových je jako málo. A furt do dnešní doby spousta profi sportovců a spousta lidí, co se v tom pohybují, nechápou to, že ten marketing je to zásadní. Ty prostě musíš umět prodat to, aby se na to vůbec někdo podíval. Jo? Sportovní výkony, to je jedna věc, je to taky důležitý, ale nejsme na olympiádě, jo? Spoustukrát to říkal i Tomáš Lesy, my nejsme olympiáda, my jsme prostě show, business, sport. No jasně. Půl na půl. No jasně, tak jo? Tam máme. Pojďme na poslední reakci, to jsme si nechali, přátelé, až na samotný závěr pro vás, takový jako ohlášení exkluzivně první. Tomáš už to teda zmínil v podcastu, teď nevím kde, ale někde na YouTube to zmínil, že Denča Rindová se vrací do kleše, do klece na následujícím turnaji Clash of the Stars 7, to už víte, ale s kým to bude? Tady je soupeřka. To je soupeřka aktuální Denči Rindové, je to OnlyFans tvůrkyně Inket Dory. Denča se s ní už jednou setkala v rámci zápasu 2-2, tehdy ale spíš aktivněji bojovala s tou její kolegyní, což je Karina Pedro, v současné chvíli dobrá kamarádka tvoje. A nyní tedy nastává možnost si opět zopakovat odvetu už jenom 1-1 a to se soupeřkou, ke který se moc té kleci nedostala. Tak Denčo, pojď, řekni. Na té fotce teprve, když jsme kamarádky. Každopádně, jak jsi říkala, my jsme se v té kleci vůbec skoro nepotkali, já jsem tam zasadila pár ran, ale jinak jsme vlastně neměli možnost se nějak porvat. A Doris si teď jako otevřela pusinku na mě a na Karin, takže si myslím, že na čase, aby tu pusu někdo zavřel a trošku to urovnal. No. Přesně, jak říkal, všechno má svoje následky. Přesně tak. No. To je dobrý, těší se. Těším se hrozně. A kdy to bude v únoru? Řeší se ještě Po novém roce. Začátkem příštího roku. Kubo, poslední slovo. My děkujeme opět divákům, že vás to bavilo, že jste to sledovali až sem na závěr. No a těšíme se... A ještě poděkujem Denise a Vencovi, že jsem přišli. Samozřejmě, to je jasný. Těšíme se na další díl, ale ještě předtím děkujeme i vám, že jste přišli. Děkujeme. Vašku, děkujeme. Denčo, díky moc. Děkuji, že jste mě pozvali i psa. Sledujte Clash of the Stars na YouTube i na pay-per-view a na našich sociálních sítí. Oba dva naše dnešní hosty tam určitě uvidíte a možná brzo i pana moderátora. No, to jsme si řekli, no, ale ještě, když budete sledovat to Clash of the Stars a tohle, tak prosím vás, vážení diváci, dívejte se občas na Barrandov. Já vám děkuju a mějte se.